Čus lidi, vítám se nových videí. Dneska se jdem podívat na esportové kina, novinky ze světa esportu a začínáme CSkem IEM Dallas kvalifikace, kde jsme měli Sinners Fnatic a TSM Sinners.org, Fnatic Matiz, TSM Quartz, bohužel Sinners v BO v round 16, takže Blizz 32, že jo. 4, 1, 2, 3, 4, 4x4, 4, 6 na round of 32. 4x4, 16, ne? 16, to 4, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo, 16. Takže best 16 vypadly proti Estetikum, Fnatic vypadly best 8 proti Estetikum a TSM právě teď propadly proti ED. Chosen Few, jestli zpak se to už aktualizuje, Chosen Few, neznám, neříká mi to nic, takže budeme řešit. Bohužel nás teda nikdo nebude reprezentovat v closed kvalifikaci, kde již čekají, ale ještě jedno open, sorry, takže možná ještě second open kvalifikaci se podaří někomu z nich postoupit. Heroic and Cloud9 a Virtus Pro čekají na své vyzývatele. Open 2 se bude odehrávat kdy? 4. 5. takže zítra pozítří. Uvidíme snad se uvidí nějaká naše orga nebo zase naši reprezentanti. RSR Region Series 1 Europe, kde je Fnatic s Matisem postoupují z skupin do playoff. A to je v této, jak ty vole, proč jsem dneska tak povedl, zase to jebanej. No. V této sérii všechno v tomto turnaji. Pokračujeme na European Pro League Second Division, kterou vyhráli Ekloti. Well played. Třetí místo Mouse, bohužel Sampy nepostupují do první ligy a Entropic 7. 8. místo též nepostupují. Takže PR, Samaus Next a Eklot postupují do první ligy, kde potkají Viperio, další Entropic nakonec byli invitenutí. Takže tady máme nakonec Entropiky jakožto orgu, máme tady i Viperio Pyrio s Panditem, máme tady Piara, máme tady Sampy a máme tady Dynamo. Tudíž je tady velká účast buď to našich organizací, a Enterprise jsem přehlídl. Takže máme tady spoustu organizací a to stejný zástupců. Přejeme hodně štěstí a my jdeme na Elise Invitational, kde máme Dynamo, Mouse, Next. A to vypadá na všechno, už jsem chtěl jmenovat další, ale další tady nejsou. Že Dynamo a Mouse Next obě se skóre 2-0. Well played guys a doufáme, že vás uvidíme na 3-0. Dále Avon Gaming, League, Entropic, Sampy postoupili do playoff, nyní se čeká na jejich vyzývatele, nebo oni budou jako kdyby vyzývatele 4 dalších celků. Sampy 3-0, Entropic 3-1 a bohužel jsme tady nikoho dalšího neměli. Jala Compass Spring 24 Contenders, kde je Entropic jakožto naše jediná organizace s našimi hráči a Sampy oba mají 1-2 a budou se snažit postoupit samozřejmě. Dále jdeme na League of Legends. Hitpoint se nám posouvá do posledního týdne, kde Esuba musí vyhrát všechno, pokud chce postoupit. Ale jelikož bude hrát proti Entropiku hned první zápas, tak to nevidím moc moc světle. A potom proti Europe Saviors, kteří, jak to tak vypadá, tak odejdou z ligy hned po jaru.
Tudíž se nám otevře zase jeden slot, uvidíme, jak se to odehraje nebo ne. Vidíte, že Entropic až na European Saviors zatím vyhráli všechno, nyní je teda budečka Esuba a Prut. Nevím, jestli už to dávali, mně se zdá, že nedávali oficiálně lístky. Nebo už dávali předprodej lístku, nebo prodej lístku. Spring záznamy. Rozhovor, Hitpoint Universe. Zity. Nedávali. Očividně. Takže ještě se předprodej lístku asi pustil. Tak. A jdeme na LEC. V LEC budou probíhat změny v týmech. Bohužel tady to není vidět. Fnatic by měli zůstat stejní. G2 by měli zůstat 100% stejní. Giants budou měnit kouče. Dále Carmine Corp mění kouče. Mad Lions zůstanou určitě stejní. Rogue nevím, uvidíme. SK taky se uvidí, BDS podle mě změní top lanera za toxicitu, tým Heretics mění mid lanera, což už je oficiální, a tým Vitality zatím není jistý, jestli něco se bude měnit. Opening tento týden, jo 9. jo, 9. je tuto sobotu, tento víkend a určitě přijďte fandit našim zástupcům, jak Fnatic, tak Giants, tak Vitality. Mají naše zástupce, mají náš hlas, takže musíme spamovat tu káru pro Fnatic Máru. Hned opening match dostane Vitality proti týmu Heretics, potom uvidíme Máru, jak bude hrát proti Rogue. G2 proti BDS, uvidíme, jestli G2 padnou proti BDS, anebo BDS dostanou nakopáno. KC proti Patrikovi s Jackiesem. A potom Matt proti SK. Doufám, že to budou pěkný zápasy hned ten první hrací den a my se přesouváme na Dotu. Dream League Season 22 nám skončila group fázi, kde tým Falcon se Skitrem, jo, se Skitrem a tým Sofie Fireballs se Sabrem, bohužel Boom se Secret nepostoupil do druhé fáze, ale máme tady již dva zástupce ve Stage 2, kde zatím Falcon 3-0, Sofa 2-1, zatím to vypadá, že oba naši zástupci by měli postoupit do playoff, zatímco náš slovenský zástupce týmu Falcon má lépe na pičavole našlápnuto se skore 3-0, tak náš český zástupce bohužel proti Boomu za Koppel, který je druhý tým s 3-0. Skončilo nám playoff ve Valorant European Champions Tour, kde tým Carmine Corp s našimi dvoumi zástupci Magnumem a Martinem dokázali vyhrát jak play-in, tak playoff. Well played guys, doufáme, že se vám bude dařit i na Masters v Madridu, které se nám odehrají za chvíli. 14. až 24. Již víme týmy, takže se rovnou na ně můžeme kouknout. Za Ameriku jsou to Loud a Sentinels, za Čínu máme ADG a FunPass Phoenix, za nás máme teda za Evropu Carmine Corp s Heretics a Pacific poslal Gen G a Paperrex. Sentinels stále s Tenzem, který půjde si pro další titul, se budou určitě snažit vyhrát tuto ligu. Uvidíme, jak se Carmine Corp s našimi dvoumi hráči bude dařit. Doufáme samozřejmě, že vyhrají. Tak a pokračujeme na Valorant Challengers na East, na naši
na naše zástupce. Enterprise bohužel 1-6. Nedaří se jim toto jaro. Zatím, co dá naše další zástupci v B8, též 1-6. Dále máme v ECC a Go Next, ano, Hitch, ECC a Go Next je Mini a Alex. Tito dva naši zástupci by měli postoupit do playoff, pokud se jim nic teďko nepokazí poslední dva zápasy. Dále se přesouváme do PUBG, kde v norské lize se Pixelíkovi podařilo z 16. místa postoupit do upper bracketu a v něm, kde pak máme D difficulties, vidíte někdo D difficulties? I don't see D difficulties. Tak a teď, protože tady nejsou, oni postoupí do upper bracketu. A potom asi nepostoupili dál, nebo nevím, co to je zase za srčku toto. Upper roller. Ze skupin. Upper bracket. To právě kdyby toto lívnuli ty D. I'm blind as fuck teďkon. Why am I blind as fuck? Tady fakt nejsou TD. Pixel Team Difficulties v lower bracketu. Tady nevidím, nikde jsem slepý. Jo, tady D Difficulties 6 nepostoupili. Nebo nepostoupili. Skončili na 6. místě, já jsem jenom slepý, ale to je lower bracket. Tak proč měli postoupit do Dinners bracketu a nebo upper bracketu a byli v loweru. Nevadí, 6. místo je pěkný. Dále se posouváme na Tulpar, kde máme naši organizaci Entropic nově zpátky s českou sestavou. Hockey, Jany, Dedrix a Grandis. Což jsou celkem velký jména, Hoki se vrací vlastně do Entropiku. Protože z týmu Moops přešel do Entropiku, kde potom skončili, šli do Formulation, potom si zastříleli za Sheesh a teď jsou zpět v Entropiku, což by mohlo vypadat zase dobře. Kde si teďkon teď střílejí na turnaje Brutality. Na turnaj Brutality. Young Danes s Pixelíkem. Pixel jede se pořádně rozstřílet před velkýma ligama, kde v upper bracketu máme Entropiky na 9. místě zatím. Ještě jim chybí 3 mapy na to, aby dotáhli ten upper bracket do finále. Zatímco Pixel, ani si nepamatuju, v čem hraje, protože to hrozný zase. Kde je? Young Danes. Young Danes. Young D jsou na 5. místě, takže Pixel si jede to svoje, zatímco Entropic se drží. Když se na to tak koukne, třetí, čtvrtý. Jinak padají celkem dost rychle. 0, 1 kill na 15, 6, 8 killů, tady desítka, 1, 2, 0. Budíky tam jsou, furt při nejhorším pojedou lower bracket ještě jednou a potom finále. Ale Pixel by si to mohl udržet, Pixel má 85 bodů, ok, dá se to furt ustřílet. Dále Ibiza z Mad Bulls, co hraje za Liquid, tak už to není tak dobrý, jak bych se očekávalo od něj. Ale díky tomu, že Entropic získali
regionálního partnera pro Evropu, tak si kluci z Entropiku zahrajou aj Evropskou ligu a budou hrát o PGS-ko, což by pro ně znamenalo skiny, dobrý price pool, všechno tak tyhle ty věci okolo PGC pointy, o potom další reprezentování na Global Champions. Takže doufáme samozřejmě, že se našim zástupcům bude dařit. A to by bylo pro dnešek všechno. Ještě se koukneme, jak bude vypadat americká liga, kde máme též Pixelika v regionálním partnershipu. Tudíž by se měl zúčastnit této ligy. Vidíme, kdy Pixel dohraje evropské malé soutěže, kde zatím nastupuje a měl by 15. což je přes příští za 14 dní skoro týden už hrát v Americe. Takže jo, díky za sledování tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo. Kurva, já to se... co je s tím jazykem? A uvidíme se někdy příště, zatím čus.